That's mine. Vítám vás super mýho videa z ochutnávek a mé jméno je Ghost Fireman a je to se mnou Kuba.cz a zdar lidi! Au! Wow. Takže první, to je kos. Mňam. Z toho jsem vyvracel. Fakt, my jsme nejdřív točili, to se nám nepovedlo, tak jsme ho trochu ochutnali. Já jsem ho trochu ochutnal a začal jsem úplně kašlat. A druhý. Druhá věc. Bude to sůl nebo cukr? Co to je? Cukr. Mňam. Tohle věc. Třetí věc. Třetí věc. Jsou všechny semínka. Ty vole. No to fakt, tohle. Co to je? Na to dobře. Bez chutě. Co to vůbec je? Odkud to sypala? Není to z kafe dneska. Ne, z prdele to. No. Ne, to To nechutná. je čtvrtá věc. Čtvrtá věc, asi sůl. Kurva. To je tak. Kurva. Fuj. Doufám, že jste to neviděli. Babka ti nedá. Neřík. Jaký bet, ty vole. To je jedno. Co děláš, proč to děláš? Nevím, další věc. Takže další věc. Už se to Bude strouhanka. Ne, fuj, tohle je nějak mňoukavá. To je nějak divná. Kurva. Mě to padá. Musí to si hrát. Ach jo. Fuj. Jak už to mluvil. Jsi prasa, ty vole. Kolikátýka bude číslo? 6. Takže po 6 je to slunečnica. Dobrý. Slunek. Je to dobrý? Jo. Slunečný sledu. Dobrá, další věc. Máme tady předposlední věc. To je kafe, to Káro. To je Káro kafe. Ty vole. Pojď. Je to docela dobrý. Je to dobrý. Fuj, to je hnusný. Fuj. To je hořký lidi. Co si myslíš? Fuj. Jo. A poslední věc. Koření. Ne, to jsou ty To je kmín. kmín, ty vole. No. Fuj. To se bojím. Já to mám na to musím mít s prstem. Kmín dobrý.
Teď bude challenge. Kdo strčí víc do pusy rajčat. Jo, a jinak tady už vidíte, teda možná nevidíte, že tady už je uklizen. Jo, viděli jste to. Že tady už je uklizeno, že já to ustřel všechno. No. A máme tady ty rajčatka, máme si je, dáme sem. Já vám jen ukážu, že oni bylo jedno. A můžeme na to. Ty začínáš? Pět. Dva. Tři. Čtyři. A teďka to sněz! Tak, měli jsme to na stejno. Počkej. On došel vyplynout do záchodu. On to řeve. A teďka se tam dusí. No tak doufám, že se vám dnešní video líbilo. A zatím čus!